Zachraň aspoň podkroví! Tam není voda, jako... Máš doma nachystanou vodu, co? Ježíš, dobrou vodu. To být kompletní, když jsi zásahu. Jejda. No to je, to bylo to. Španek, neumíte, no. A co máme? Nevěř to něco u toho požáru nestane? Už je to vyfocený, už je to dobrý. Peťo! Aspoň ti dveře podový všichni! Můžete mě nejde, to už jedou, že stihne to. Já volím rychlo, variantu. Hore, rychle. Zachrání. Roman, to ani nenaplním. Ať se to stihne, je to v plné fázi. Rychlo. Nečvíte tady. 20 minut. Jedeš. No, teď se u požáru musí většinou 24 hodin hlídkovat, takže tady vydržíme, jo? Aspoň vidíte, jak je na většinou za 20 minut, že se takhle... Tohle je dobrý si to koupit dom, jo? Ještě ti je teplo od toho ohně? No, tak to jako bohužel klíček je v kanálu, to by to mělo být teplo. Bude okoulí víc. Peťo, ale teď to máš na chuť. No, možná, je to záchrana. Já to by něco musím... Za něco. Děti zadarmo něco dáme. Kdyby měl třeba nějakého svědka nebo něco, tak... Děti, ti jsou tady někde vůbec? Ti taky nic nic? Ráznějíčka nebo něco, to nedáváme zadarmo. Ale buď já si ho říkám do života. Jak do života to zase zůstane, protože... Zase je dražší, když to dáš do železa, do toho chlapce, tak něco jako z toho bude nějaká... Se dává celá flaška. Něco tam ukradní. Já myslím, že za tohle celá, protože to je celé... Původně jsme chtěli jenom pilový pátek, ale tohle je kompletní, to je bez práce v podstatě. Abych se netrápil. Tady naopak, nebo co? Abych se vám nedivil. Jo, tak oni tady šli tak dlouho, oni vám dodali. No ne, to tady bylo světří, to je hrozně, se nikdo neukáže. Nevím, tak počkej, tak že jo, já vím, to se potom zakecá. Jako... Tak nevadí, no, tak ty, on neví, kde to je, ne? Jak se budu teďka tady Peťo, ale jako... Jdi to za tebe hned dohlašovat, to mám vůbec strach. No to budeme hlídkovat, teď tady 24 hodin nám budou set pivo. Ale mám to tvůj štědek? Není to tvoje rodka? Asi mě nikdo nestojí, to tak vypadá. Ale nevystojí, když mám řízení. Dneska nám mají ten ženík bude. Myslím, že to nechám na vrchu asi v tom případě. Pilovej pátek by tady byl, Peťo. Ty jo. Ty budeš řezat, Peťo. To jde? Já nebudu řezat. Nevěspal, ne? Nevím. Nevěspal, snaž se toho zachránit.
Mači si ještě? No fakt, jako začíček, jako začni řeku, počkej, to je zbláznil, jako, to je normálně okrad. Jaký okrad, jo. No jeď. Ale dáš, prosím tě, tím plechem, jo? A žádným plechem, ty. Nevěsta nepomůže. No, nevěsta by mohla pomoct, pomůž trochu. Nevoholený nohy. O to litají špóny, blázen. Tady bude uklízet, tady. Klíček? Klíček, kdybys tam vzal klíček, ty. Původně to měli za jednu lampičku ještě, to jsme dali. Ale to... Ale nenapadlo mě to. Tak to máš zastavený jako je bíl, no. Ale to toho plákl teda jako. Ale Peťo, ten zásah jako docela pomalej. Jako my tě hodně špatně trénujeme u nás, co? Víš, a on to odtáhne. Teď to flašku. Kam dát flašku? No to vždy za pílku, klíček, tebe zadarmo, ty tě taky ukrátají okolo. Ale tak se neptám na plát, nic lepšího, ty nevíš, že ve zbrojnici lepšího nemáme? No, ty co minule vstupil. Jsi strojník, jak se staráš nebo výbavou, co máme? To si naběh, no. Naběh teď. Co? Nejdeš někdy potom.